Jsme rádi a moc děkujeme pořadatelům, že nás pozvali na takovou slavnostní akci, jakou je otevření a zprovoznění takovéhohle nádherného domu věnovaného tradiční lidové kultuře. Musím říct, že vlastně já zpytuju tady pořád vědomí, paměť. Opravdu nevím o jiném takovém případu v České republice, které by po revoluci vybudovalo takovéto centrum. A to teda musím říct klobouk dolů. A velice děkuji všem osvíceným radním, vedoucím referátů kultury, ale i muzeu a všem, kteří na tom mají velkou zásluhu. Krásné dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. My se dnes setkáváme v těchto místech při příležitosti otevření Centra tradiční lidové kultury v městské části zvané Nové dvory. Kdybychom se šli projít po Nových dvorech, tak příliš těch selských usedlostí tady nenajdeme. V podstatě jediná, která zůstala dochovaná, je právě tady ten Šmeralův statek. To nejstarší písemnou zmínku najdeme v Urbáři z roku 1556. Tehdy tam bylo zapsáno 7 nových domů a majitelkou právě této usedlosti byla vdova Klíma Kopecká. Jako kulturní památka byla tato nemovitost zapsaná už v květnu roku 1958 a o 20 let později se pak stala národní kulturní památkou. Že to bylo rozhodnutí politické a k tomuto udělení ochrany vedly spíš ideologické hodnoty než ty památkové, to jenom dokazuje skutečnost, že v březnu 1991 politický význam pominul a tento stupeň ochrany byl domu, rodnému domu Bohumíra Šmerala odňat. Stavebních prací se ujala firma Archat Památky Třebíč se svými subdodavateli. O vybavení objektu se postarala firma Design Chotěboř opět se svými subdodavateli. Samotný objekt není rozměrově velký, ale kdybych měl vyjmenovávat potřebné stavební práce, určitě bych na nějakou zapomněl. Byly zde zastoupeny všechny profese, které existují, včetně pokryvatských, když nedošlo k výměně střešní krytiny. Pro účely tesařských prací na krovu bylo nutné z mnoha místech krytinu sejmout a opět vrátit. Zde si dovolím zdát hod tesařům firmy Archat, jsou vynikajícími mistry svého řemesla. Tím nechci nějak zatracovat řemeslníky ostatních oborů. V průběhu jejich prací došlo k překvapivě zajímavému nálezu původního trámového malovaného stropu nad stropem malovaným současné celé vymalované světnici. Ten je nyní očištěn, zakonzervován a opět zaklopen pro účely dokumentace stavebního vývoje objektu. Jedním z nejdůležitějších projektovaných a realizovaných zásahů pro obnovu nemovitosti bylo provedení opatření proti vzlínání vlhkosti systémem odvětrávaných podlah a zároveň jejich tepelné zaizolování. Doplňuji ještě tímto jeho popisem. Vstupovali jste přes recepci, vedle níž se nalézá šatna a hygienické zázemí, v podkroví nad ním pak kotelna. Zde jsme v hlavním sále s kabinkou pro zvukaře, za podiem je šatna pro účinkující. V této šatně je výtah, plošina a schody na půdu, kde se nalézá v první části sklad venkovního mobiliáře, v zadní části ode mě zařízení vzduchotechniky s rekuperací vzduchu. V protější budově multifunkční sál s kachlovými kamny a sály s trámovým stropem a již zmíněný malovaný s funkčním kalcovským stavem. Tyto prostory doplňuje čajová kuchyňka. V jižní části budovy ještě uzavírá inspekční pokoj pro ubytování externích spolupracovníků. Tak ještě si dovolím jednu památnou větu nakonec. Když končil říjnový kolaudační den, již se stmívalo. Najednou se stalo, že všichni účastníci byli pryč, byl klid, byli pryč nebo uvnitř objektu. Stál jsem v rohu dvora, v tomto rohu, s panem Krejčím a on vyslovil, no vidíte, a vypadá to, jako by se to nic nedělo. V tu chvíli jsem měl, pane Krejčí,
stejný pocit. Já vás seznámím jednak stručně s projektem a potom s aktivitami, které tady chystáte. Dovolte mi proto tedy pár vět k projektu Lidová kultura, Volkskultur ATCZ 181. Cílem projektu Lidová kultura, Volkskultur ATCZ 181 je především zvýšení zájmu veřejnosti o nehmotné kulturní dědictví příhraničních regionů, prohloubení spolupráce mezi zúčastněnými regiony, vytváření společné nabídky akcí, propojení prezentace tradiční lidové kultury v příhraničí, poznání tradic, zvyků, řemesel a lidové kultury na obou stranách hranice a jejich uchování pro budoucí generace. V tomto objektu vznikne do budoucna zázemí pro prezentaci a rozvoj tradiční lidové kultury a pro pořádání aktivit spojených zejména s živou lidovou kulturou. Převážná část projektu, ta obsahová část, je naplněna především společnými aktivitami všech zúčastněných partnerů. V projektu jsou zahrnuta například setkání kovářů, výměna zkušeností a společné akce v oblasti modrotisku, folklorní přehlídky, workshopy, výstavy a mnoho dalších akcí. A přátelé, jdeme do finiše. Zbývá milá povinnost, a to přestřižení slavnostní pásky. Tak poprosím pana ředitele Martínka, dále paní Fischerovou a pana Pacala, aby se chopili nůžek zde. Výborně. Děkuji. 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 Děkuji.